Dobrý den, vítám vás u speciálního podcastu, který bude věnován takzvanému konsolidačnímu balíčku, který Fialova vláda představila ve čtvrtek 11. května. Prvotní poznámka, není to bezesporu jediný podcast nebo materiál, který k tomuto závažnému tématu připravíme. Věřím, že řada našich autorů se ho samozřejmě chopí a že k němu uděláme i některé rozhovory. A dále bych ještě chtěla upozornit, že nyní nechávám stranou téma takzvané důchodové reformy, kterému se také budeme věnovat separátně po důkladném prostudování těch příslušných podkladů. Nyní tedy k tomu takzvanému konsolidačnímu balíčku. Nebudu se věnovat tomu, jakým způsobem vláda ten materiál představila, protože to bylo skutečně něco neuvěřitelného, to byl čirý surrealismus, ale pojďme se podívat na obsah toho, co v tom balíčku je a ještě zásadněji, co v něm není totiž. Začneme možná to, co v něm není. Ona už ta štábní kultura toho materiálu je trošku podobná jako ta tisková konference, takže velmi nevalné úrovně. Absolutně chybí jakákoliv základní analýza, která by vysvětlila, jak jsme se octli tam, kde jsme se ocitli. Proč chybí, má zřejmě několik důvodů. První je, že podrobná analýza by samozřejmě znemožnila využívat dramatičnosti situace za 5 minut 12 a podobné silné výrazy, které mají lidi vyděsit, tak aby vlastně souhlasili se vším, co ta vláda přinese. A zároveň by podrobná analýza nutně musela odhalit to, že ten problém se objevil v minulém volebním období, ale strany současné pětikoalice se na něm vesele a intenzivně podílely a že tyto problémy se prolínají i do období současné vlády, která se vlastně vůbec nesnaží něco konstruktivního dělat s problémy na straně příjmu a proto potom přichází s těmito prapodivnými konsolidačními balíčky. Já jenom připomenu, že v tom minulém období, to znamená ještě za vlády Hnutí ANO spolu se sociální demokracií, došlo především v těch covidových letech k řadě velmi destruktivních změn, které oslabily zásadním způsobem příjmovou stranu rozpočtu a které se hlavní měrou podílejí na tom strukturálním deficitu, který dneska překračuje 200 miliard korun. Asi nebudu v tuhle chvíli v podcastu vypočítávat vše, to si nechám spíše na nějaký článek, ale nejde zdaleka jenom o zrušení superhrubé mzdy a nahrazení sazbou, která prostě je pro české veřejné 15% sazbou, která je pro české veřejné finance zkrátka a dobře neúnosná, ale jsou tu i další problémy, kdy právě to zrušení superhrubé mzdy bylo ještě doprovázeno opatřeními jako sleva na poplatníka, ale i předchozí věci jako zavedení stravenkového paušálu, katastrofální opatření, u kterého nedokážu říct jediný pozitivní efekt. Potom samozřejmě zavedení zpětné vratky daně, loss carryback, zrušení daně z nabytí nemovitostí. Vzpomeňme také aplikaci zrychlených odpisů. To všechno má samozřejmě své dopady na té příjmové straně rozpočtu a zároveň je tedy důležité, že tyhle dopady nebyly reflektovány, prostě ta analýza tam úplně chybí. Co se týče Fialovy vlády, tak tam zmiňme zrušení, respektive nezavedení EET, což je údajně spjato s tím, že to nebude mít rozpočtový dopad, což je naprosto směšné. A zároveň Fialova vláda
pokračovala v rozšířila ten systém paušálu pro OSVČ s rozšířením hranice na 2 miliony, včetně vazby na DPH, což je samozřejmě opět obrovská zátěž pro rozpočet. A to zdaleka jsem, ten můj výčet není kompletní, to znamená, to načtení těch položek nás skutečně dostává přes 200 miliard korun. Takže tahle ta analýza, kdo jak pro co hlasoval, teda ta samozřejmě chybí, to by bylo pro tu současnou vládu velmi nepříjemné, protože se na těch opatřeních podílela buď kompletně, nebo minimálně některé strany té koalice se velmi intenzivně o ta opatření zasazovala a teď se tváří teda, že to tak nějak přelítlo, Bůh ví odkud. Druhá věc je, že když vám chybí politická analýza, tak většinou chybí ta analýza dopadů, protože tady totiž nejde jenom o to, že ty jednotlivé kroky učiněné velmi hloupě, velmi nekoncepčně na straně příjmů vytvořily ten strukturální deficit těch přes 200 miliard, ale jde také o to, že ta opatření měla různý dopad na různé skupiny. No, to znamená, vždycky, když se o tom nehovoří, no právě proto, že se o tom nehovoří, prostě určité skupiny z toho měly velký prospěch, například vysokopříjmový ze zrušení superhrubé mzdy. A naopak jiné skupiny z toho profitovaly velmi málo, nebo naopak ještě dál nesou to břemeno vlastně zajišťovat to daňové inkaso. To znamená, opět tato analýza úplně chybí. A za třetí, to, co chybí, je vůbec ten makroekonomický kontext, který se zdá tu vládu vlastně vůbec nezajímá. To znamená, nějak se nezaobírá tím, že růst se pohybuje kolem nuly, že inflace je stále velmi vysoká. Vláda se nijak prostě nezaobírá tím, že tu máme rekordní propad reálných mezd, propad spotřeby domácností, který je srovnatelný jenom s covidovým obdobím, to je skutečně jako úplně výjimečné i v evropském kontextu, propad maloobchodních tržeb a prostě hlava nehlava přichází s dalšími opatřeními, které tu situaci dále zhorší, takže míříme prostě do ekonomické krize. Řada těch opatření navrhovaných bude mít samozřejmě proinflační charakter, když vláda v tom svém, to ani není materiál, to je prostě soupis nějakých odrážek, hovoří něco jiného. Musíme si prostě uvědomit, že pohyby DPH nahoru a dolů nemají stejný efekt. Jo, a tohle je něco, co ale máme vypozorováno už delší dobu, to znamená zvýšení DPHčka se prostě objeví na těch cenách těch daných statků a dokonce je velmi pravděpodobné, že ty statky zdraží víc než to zvýšení DPH. Léky, vodné, stočné. No. A naopak nějaké prostě minoritní snížení DPH se s velkou pravděpodobností, to se očekává u potravin, že se prostě neprojeví. To jako v situaci, kdy tady máme extrémně drahé potraviny a pan ministr zemědělství dělá nějaké pofidérní reklamy na levnou mouku jeden den v nejmenovaném maloobchodním řetězci, to prostě nebude fungovat, ale tím se zdá, vláda prostě vůbec nezaobírá. Je tedy signifikantní pro tuhle vládu, že vlastně tu konsolidaci představuje jako mimo prostora čas. To znamená, došlo k tomu, nevíme jak, řešíme to v době, nevíme jaké, ani se tím moc nezaobíráme, asi je to úplně jedno. Samozřejmě, že je úplně jedno, jak se daří ekonomice a jak se vyvíjejí mzdy, to jak se nemá vůbec žádný dopad na inkasu daní, že? To je ironie, pro jistotu dodávám. Tohle prostě se vůbec nezohledňuje a samozřejmě se vůbec nezohledňuje, jaký dopad na ekonomiku asi mohou mít opatření tohoto typu. Ke klíčovým problémům patří to, že ty reformy jakékoliv se prostě neodehrávají ve vzduchoprázdnu a že ty kroky hospodářské politiky by měly mít nějaké pořadí, nějakou prioritizaci. Prostě když si špatně vyberete pořadí, tak i když ten obsah třeba bude správný, tak se vám ten úspěch jako minimálně jako hodně komplikuje. Jednoduše řečeno, není možné začít konsolidací teď jakoukoliv obecně veřejných financí, pokud není vyřešen problém inflace.
Jo, to prostě nebude fungovat. Já vím, že někteří z vás se možná domnívají, že inflace vládě prospívá, protože maže její dluhy, no ale je to malinko komplikovanější, minimálně v tom, že ta inflace samozřejmě následně po určité době se začne projevovat právě na poklesu reálných mest, na poklesu spotřeby a to už zase se dostáváme samozřejmě k inkasu, DPH a nepřímých daní a podobně. Jo. A to znamená, ten inflační problém by měl mít prioritu, což pro tuhle vládu absolutně nemá a ani si neuvědomuje, že to je vlastně téma číslo jedna, přes které by měla začít. Co bych ještě řekla k té takzvané konsolidaci? Víte, mě to hrozně připomíná, je to takový deja vu 2012, 2013, jestli si pamatujete, to byla taková ta domácí recese, způsobená velmi hloupou fiskální politikou. Teď vlastně najíždíme na to, že si to po 10 letech slavně zopakujeme. Tady je absolutní nepochopení nějakých ekonomických vztahů, nepochopení komplexity té ekonomiky. Jo? To znamená, že je potřeba, aby ta ekonomika rostla, že je potřeba, aby rostly mzdy, že různé daňové změny je potřeba mít v nějakém načasování, že je potřeba se dívat na rozložení toho břemene mezi jednotlivé skupiny. Což se samozřejmě téhle vládě absolutně nehodí. A takové to obecné jednoduché pravidlo, že je potřeba zkrátka hledat zdroje tam, kde jsou a ne tam, kde nejsou. Tady si všimněme, že absolutně se dlouhodobě ignoruje problém velkého zneužívání vnitrofiremních cen, a to zejména v bankovním sektoru, kdy prostě matky vytahují z dcer a bavíme se, prosím vás, o desítkách miliard, jo, nebavíme se jako o nějakých milionech. Celkově to zneužívání vnitrofiremních cen, ten odhad, ten můj nižší je 300 miliard. Lidé z bankovního sektoru hovoří o 500 milionů každý rok. To znamená to, že ty matky si účtují vysoké nájemné u dcer, u těch sídel, které náhodou vlastní, že si účtují předražené poplatky za software, za nějaké konzultace, nějaké poradenství a tímhle tím způsobem vytahují obrovské, ale neskutečné peníze z těch českých dcer nad rámec podtrhuji těch oficiálně vykazovaných dividend. Tohle je něco, co jde absolutně mimo zájem ministerstva financí, protože ono je samozřejmě jednodušší ožebračit důchodce, než se podívat na tenhle ten obrovský odtokový kanál. Takže když to shrnu, nejde jenom o prezentaci, o nízkou štábní kulturu materiálu, který je souborem nějakých odrážek, naprosto neprovázaných, bez nějaké prioritizace, to je skutečně nějaký sběr, prostě tamhle toho napadlo něco jiného a my to flákneme do jednoho dokumentu, napíšeme tam nějakou větičku k odůvodnění, to je analyticky, tohle kdyby mi napsal nějaký můj student a tvrdil, že to je nějaká seminární práce, tak mu to hodím na hlavu. To prostě není kvalitní provázaný materiál, není tam žádná analytická základna, analýza příčin, analýza současného stavu ekonomiky, analýza dopadů, kromě samozřejmě nějakého primitivního účetní představy. A chybí tam úplně základní makro. No a samozřejmě takovými těmi základními otázkami, jako jak ta ekonomika bude fungovat, z čeho bude žít, jak bude generovat růst, jak budou vypadat mzdy, které jsou klíčovou položkou pro inkaso, klíčovou položkou, tak tímhle tím už se ta vláda absolutně nezaobírá. Vím, že někdo má tendenci se na ten materiál dívat pohledem, že tamhle tu a tam se mu něco líbí, například to, že dojde ke zvýšení zdanění právnických osob. Tam si myslím, že efektivnější by bylo zejména rozšířit ten základ daně, jo, protože tam nejde ani tolik o tu sazbu. Ona v reálu sice jako je 19, ale ve skutečnosti má jít na 21, ale ve skutečnosti ta reálná sazba, kterou ty firmy platí, bude možná nad 10% těsně, protože využívají všelijakých kreativních možností, jak manipulovat s tím základem daně. Jo, takže to je důležité. Určitě bychom tam našli nějaké jednotlivé body, které nám třeba připadají méně škodlivé, ale
je potřeba si skutečně uvědomit, že tahle ten konsolidační balíček je nejenom analyticky velmi slabý, ale skutečně i absolutně nepropojený s tím, co se v té ekonomice děje, jaký model má Česká republika, jak je tento model ohrožen vysokými cenami energií za prvé, pokračujícím tlakem na nesmyslný Green Deal za druhé a samozřejmě i tím, že děláme všechno pro to, abychom ohrozili trhy, na které byť třeba zprostředkovaně přes Německo putuje české zboží, což je zejména Čína. Z tohoto hlediska je to skutečně velké deja vu k tomu, co se dělo zhruba před 10 lety a já si těžko dovedu představit, že by nějaký takovýhle prapodivný balík měl dostat Česko, tak říkajíc, do formy. Myslím si, že povede k výraznému poklesu kupní síly a budeme ještě pracovat samozřejmě na těch propočtech, ale že povede k výraznému propadu kupní síly, zejména u zaměstnanců a také u domácností seniorů, které budou obzvláště postižené ještě navíc těmi návrhy, které se týkají jak úpravy valorizací, tak samozřejmě nějakého dlouhodobějšího výhledu na důchody. Těm se ale budeme, jak už jsem avizovala, věnovat v separátním podcastu a v separátních materiálech. Tolik prozatím k tomu takzvanému konsolidačnímu balíčku. No a těšte se na další články a materiály k tomuto pro nás závažnému tématu. A já se s vámi pro tuhle chvíli loučím.